mimořádná návštěva. Do 17, to je 17. Dobrý den. Jí a kolega. Ten vole samostatná cimera bude s nahýma sestříčkama místo toho A ještě jsem na to ostříhal. Bude vyžraný, furt má tu hlavu jak vepřík. My jsme tě hledali na patolce, vole. Nechodíš v den operace, jako já jsem nepohyblivý. Tak to je nejlepší. A oni už tě operovali. Oni už tě operovali. Dneska bych tu nohu. Říkal, že ani nevíš, že tě budou operovat. Dej mu ty možky, vole. Kde ty to mám zadat, do skřínky, do trezoru? Petře, já jsem ti sem dovedl. Ty mám to vůbec dávat, ani měli tady. Ne, já jsem to vůbec dávat, ani měli tady. Rozcvičovat. To je tady pecíra s knížkou. Má tam rum? Ne, já to právě zjímám. Ať to nezhodím, víš, ten rum. Ty než se tady na návštěvu pětrou. Ty to dělal, Borko tu je. Je to hrum, jo. No jistě, že je. Če mě říkal, že víš, že nevíš, že si tím vůbec něco budou dělat, že ti tam strčejí kameru a... No však to jenom v podstatě. A ti to frézovali? Jo. Takže teď budeš o centimetr menší třeba. To budeš možná menší než já. A budeš teďkom pajda? Ne, to já jsem hlavně... No, pajda lidský. Normálně, kdyby to bylo, to jsme se nejvám dneska pamatovali, než... No. Dneska už jako mě přihledy ze stálu a já jsem ničem nevěděl. Počkej, jako ty jsi neměl celkovou návštěvu? Ne, ale potom, jako, že jsi tady ležíš ještě až. Vy jste doktorka? Co? Vy jste doktorka? Ne. Jenom hoďák měl na vrchu drnu. No, zase jsem si měl pěpáka. Jako jedinej. To už pánem Bohem, Pětro. Bohem, Bohem, chlapci. Dobrou noc, pánové. Na shledanou. Na shledanou. No, radši ne. Nebo aspoň ne, tady v nemocnici. Tak. Dar. Pane Vachmajste, dar. Dar. Ahoj.